schod, stůjte. Porada velitelů na zašlatě. Tak, dětka, vlastovičky. Mladé generace hasičů se sjeli na okresní kolo mládeže do městské části Malého Štice. Je to soutěž v požárním útoku, jede se ještě štafeta, štafeta je vlastně 4x60 metrů, kdy děti jedou čtyři z družstva, jedou vždycky na střídačku, každý jede něco jiného. Děti soutěžili v kategorii mladší a starší žáci. A oproti dospěláckým soutěžím se to liší v tom, že hadice jsou o polovičku kratší. Stroj je stejný, ale tlak vody je snížený. Je tam vlastně chráněný přetlakovým ventilem. Mezi nejlepšími se nakonec umístili v kategorii starší žáci Těškovice a v kategorii mladší žáci Malé Hoštice neboli Piškoti. Děti soutěží samozřejmě o poháry, soutěží taky o body, které se potom sčítají do tabulky. Podle toho se na konci soutěže bude vyhodnocovat celkové pořadí. Pro všechny děti to byla jedinečná zkušenost. Poděkujeme všem, co tady jsou a co tady dneska budou pracovat, protože soutěž ještě bude pokračovat odpoledne a taky zítra. No a samozřejmě městské části Malé Hoštice, obecnímu úřadu a taky magistrátu města Opavy, který celý sbor podporuje. Žáci soutěžili s velkou vervou a tak vidění byly opravdu skvělé výkony. Z Malých Hoštic Markéta Jiníková.